Paní Boženka oslavila krásné z té narozeniny, fandí volejbalu, dostala nádherný dort se stovkou a celou řadu milých pozorností. Fandí hlavně českobudějovickému Jihostroji. Dobrý den. Tak jsme tady zase. Hráči pochopitelně přáli paní Božence hodně zdraví, spokojenosti a slibovali, že se příští rok pokusí vybojovat v extralize zlato. Nejzkušenější faninka z velmi početné volejbalové rodiny Jihostroje prožívala s hráči úspěchy i nezdary. Nezahrála byste si nakonec taky volejbal nejradši teď ještě? A víte, že ne? Ani by mě to nenapadlo. Já jsem nikdy žádný velký volejbalista nebyl, já byl velký fan. Já jsem vyrostla na venkově, tam se to hrálo za našima a vždyť jsme měli háčkovanou. Háčkovala maminka moje. Teď mi ještě řekněte, sledovala jste tu sezónu, jak kluci hráli, vyhráli pohár. Já to sleduju furt, ale zapomínám. Tak já vám to připomenu, v extralize to nebyla žádná sláva, skončili až třetí. Já to nekritizuju, já se na to ráda koukám. Máme se přiznat, mě jednou kdo vyhrál, hlavně, že to je hezky reálně. Za paní Boženkou dorazili s gratulací hráči i zástupci vedení klubu. Hlavně hodně zdraví a aby ten náš volejbal ještě pořád bavil. Už jsem paní Božence říkal, že loni jsem byl na prvních 99, letos jsem na prvních z těch narozeninách a vypadá to, že za rok budu na prvních 101 narozeninách. No a nemohl by se z pozice maséra stýbit, že ty 101 narozeniny budou i s oslavou zlaté medaile z extraligy? Tak to bych rád stýbil, ale to bohužel nemůžu, ale myslím si, že se celý tým bude snažit nejenom kvůli paní Božence, ale kvůli všem fanouškům, že bychom to zase po 3 letech mohli zvládnout a vyhrát zase my. K úžasné stovce přidáváme gratulaci také z redakce Jihočeské televize.